Ahoj lidi, nacházíme se v Port Galibu v Marsa Alamu. Je to takovej soukromý přístav, a.k.a. tržiště. Jdem to tady trošku omrknout, tak vás vezmu s sebou. Je to tady takový profláklý, mnozí z vás o tom určitě vědí. Já bych chtěla říct, že v zimě, teď je únor, tak tady vůbec nikdo není. Já jsem tady byla naposled v létě v hlavní sezóně. Oh my god. V hlavní sezóně a moc, jak bylo tady lidí moc, ale teď tady není opravdu nikdo, takže jsem zvědavá. Tak jo lidi, nejlepší taktika, projít to tam a zpátky a dohodnout se prostě tady s chlapem, na co se vrhnem. Na co si brousíš zuby, Martio? Vůbec nevím. Jasný, nemám rozumím. Chtěla bych říct, že každý máme 1000 na útratu, tak prostě for fun uvidíme, kdo co za to vysmlouvá nejlepší věci. Spices. Jsou tady fakt funky skřipce. I když to už se profláklí, ale třeba... Jo. No, asi skip. No. Tak lidičkové, Martia si dělá zálusk na vonné tyčinky. Tady jsem si dělala fotku, když mi bylo 16. Tyjo, co to tady je naložený. Tyjo, dokonce si pamatuju, že jsem si tady v tomhle shopu kupovala koření. Nevím, jestli mě týpek natál. Jo, tohle jsem si kupovala přímo. No, to si pište, že to ještě někde doma vyhrabu. Bylo to takový, jako že jsem si říkala, musím to mít, ale spíš ne. Co je ovšem pořádná paráda, to jsou tyhle zubní pasty. Už jsem si je kupovala v Maroku a teďka jsem je kupovala i mojí mamce. Stojí $1, ne 2, malej $1, 2, velká $2, je to dost jako dobrý. Tak jdem shopovat lidi. Tak, zvolili jsme strategii projít to na konec tohoto tržiště a zase zpátky, ať se prostě trošku zorientujeme, o co tady jde a co tady jsou za věci. Takže tak to. Mně přijde, že my musíme smlouvat s tím a přijdeme tam za ním zpátky a řekneme 2 for 5, jela. Jela, terrible price. Katastrofa, but I give you 2 for 5. Jela. Lidi, nejhorší je, že my jsme si vyměnili 1000 těch egyptských peněz. Ten nejhorší je, že to musíme tady utratit, protože jako co s tím budeme dělat, že? My letíme zítra domů, takže to je docela blbý. Docela si začínám jako uvědomovat, za co my tady jako ty 2 litry utratíme. Víte, co je dobrý? Viděla jsem tam prostě stánek s těma alabastrovýma vázama, už si jednu vezmeme domů a no co, tak to už tak rozjedeme na vázách, ne? To nebudu si tady nic kupovat, nějakých fejkových tedy myšmaše, takže... Lidi, asi to utratím za tady tohle. Tyjo, čau, já jsem vás úplně zazdila, no, takže co jsme si vlastně koupili? Co říká? Je to tak. Thank you. Tak, co jsme si vlastně koupili? Ani nevím, moment, jo, koupila jsem tu alabastrovou vázu, ještě jednu, já to miluju ty vázy, takže a solidně jsem tam jako udělala dobrý dojem, protože vím z chatu GPT nebo z čeho to vím, že by to mělo stát 20 nebo 30 euro. A ten pán říká, tak co? A já říkám, už jednu máme, a on jo, a já říkám, koupili jsme to v Luxoru, on za kolik? A já, za 30. Nekoupili jsme to za 30. A on, fair price, protože to je normální cena, kolik to jako má stát, a on 35. A já říkám, OK, podpořit trošku tu místní ekonomiku, takže za 35 to byl deal, máme fakt velkou vázu, takže to je pecka. A dále jsme si koupili, co jsme si ještě koupili? Dále jsme si koupili čaje a no co, prostě trošku černý čaj s guavou, voní to jako blázen, takže já budu čajovat. Zima ještě trvá v Česku, takže si tam uvařím kouzy čaj. Mě tady furt něco vyrušuje, nějaký okolní ruchy. Takže čaje a koupili jsme nějaký zelený byl jaký, mangovej. No a ještě nám toho spoustu zbylo, takže reálně moc nevím, za co to tady utratit, takže se jdem asi bavit. A proč to bychom to? Jo? Jo? Jo, my jsme to asi prošli. Takže máme nějaký tady meeting point a tam je nějaká knihovna nebo co, tak jsme se tam chtěli podívat.
Takže tak už žluté ponorky jsme měli sraz. Teď musíme hledat to žlutou tady. ponorku. To tady. No a takže tak, jdeme se ještě trošku bavit, máme ještě chvíli čas. Tenhle TikTok je takový prostě random. Povídací. Co byste si tady koupili vy, dejte mi vědět do komentářů.